Ahoj děti. Jsme na straně 18, nadepsané B2 a pokračujeme druhým cvičením. Vy už víte, čím začínáme, jako tradičně, čtením zadání. Tak prosím, spočítej a napiš, co budeme počítat. Asi kostky, jaké pak kostky vlastně, krychlé, krychličky v těchto stavbách. Asi zvlášť spočítám krychličky v zelené části a modré části. Pojďme se podívat na animaci a necháme si poradit, jak postupovat. Tak tady vidím tu stavbu. Aha, ona se nám rozjela. Jo, abych to lépe mohl počítat. Tu zelenou část hm. a potom tu modrou. Takže u té zelené části počítám. Ten spodek 7, 8, 9, 10 a nahoře ještě 2, 11, 12. Jo, a co se spočítalo, tak to zjištění zapíšeme do zeleného rámečku. Dobře, a teďka si obdobně budeme pokračovat v té modré části té stavby. Tak, spočítáme co nejdřív. Jo, ten spodek. A já si myslím, že to bylo stejně dlouhé, že by tam mělo být také 10. Jo, a taky je. To jsem teda nemusel počítat. Dobře, a nahoře ještě no, 5, protože 15. Tak, výsledek tohoto toho počítání zaznamenáme do modrého rámečku. Tak, a máme spočítáno. Takže co? Co se stane dál? ta stavba se, jo, zase zpátky spojí. Tak, jak bychom mohli pokračovat my, nebo postupovat? Má tam, máme tady tu stavbu. Já si myslím, že by nebylo špatné, pokud máte doma, nebo ve družině, nebo i ve třídě nějaké krychličky, si tu stavbu takhle postavit, abyste se na ní opravdu mohli podívat odděleně na tu, třeba, na tu zelenou část a modrou část a tady fialovou a červenou. Tak, a my jsme zjistili, že tady dole vždycky, nebo aspoň v tomto případě, bylo 10, a tady ještě 1, 2, takže 10 plus tady ty dvě a zapsali jsme 12. U té modré části je to stejně dlouhé, takže 10 a 1, 2, 3, 4, 5 plus 5 rovná se. 15. Tak a já si myslím, že někdo už začal počítat dopředu, protože mu to přijde velice jednoduché. Takže já už přeruším, vy přerušte taky video a dodělejte. Tak, pojďme se podívat i hned na to řešení. Ano, tak, 12, 15 máme. Tak, fialová část. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně, takže zase tady 10. Bude to platit i pro tu červenou. Tady sice nevidím pod to, ale to by to tam lítalo ve vzduchu, takže tam něco musí být. Takže 10 a tady ta jedna. 11, 10 plus 1, no a tady 10 plus 10 plus 3, a máme to 13. Jak je to tady? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tady to je 10 plus 3. A je to těch 13, ta trojka je ošklivá. Tak. A teďka tady tam dole. Nevidím. No, ale jestli jste si to snaž, pokoušeli postavit, tak tam musí pod tím taky jedna být. A je to stejně dlouhé, takže tam musí být také 10 plus. 1, 2, 3, 4, 14. No a tady je asi zase 10. No a tady tyhle dvě taky nepoletují ve vzduchu, takže pod a taky. Takže ve spodu 10 a dvě na vrchu. Tak máme zkontrolováno. Také jste stavěli. Fajn. Takže teď už dokážete i počítat krychličky v takovýchhlech stavbách.